말이에요. 나 쓰신 따봐. 아, 예식분들 아시죠? Muž tancovat. Emo. Zaspívej a zaspívej. Čau. Máte cigáru. Hej, tak. Co kde čakla? Kuka. Ne. On je celý blázen. Pojďte sem, ale tam stojíte. Já nevím, že je dělat. Já ne? Já ok. Píči svojí mámě. Ticho, půj. Mámu, že má. Ne, to mi hledí čo. Chytme fakty. Musíte, udělám se píču. Mámu nemám, táto nemám. Ty si chudá. Čau. Ok, půliš. Čau, čeru, panu šero. Tak je fakt. Tak je fakt. To je blázen. Já nevím, co to je. On je blázen, ale. Ašky, jsi? Umí, vole, karate. Ty, ještě už zali je, hej. Umí, ale. Teď mu dělám hada, počkej. Hada. Názorně, jako, ale názorně. Lubara. Na lubara. A tak ukáže mu něco. On ukáž. Ukáž mu. Říkám, ať já to vyšel. Tak mu něco ukáž ty. Ale ze srandy. Ale bro. Nedělej. On se furt vytahuje, ukáž mu něco. Dobře. Hej. Do toho hodil. Do toho hodil. Hodil Bůh. A dělá, že přestaň. Jaký přestaň mám dát? Přestaň. Počkej, teď mám pojít do slivo. Dej, do slivo, ne? Ale to bude ke počkat. Dobaj, vajda. Ty plý mardara. No, ne. No, pojď to si dvo, tři veselnice. Ty, kdy. Udej tady to. Ty, kdy, udej tady to. Dobrý, tak. Jo, nauč ho něco, Stando, bez mne. Stando. Jenom náznak. Neži byl velký, bo. Káču se, a jde podívat, no. Čili s panu Šero, dělí to. Máš jít s tím puli. Pořád, ty bo. Kýk ho za ruku. Kýk ho za ruku. Jo, tak, ty tady bez za pochroní. No, přesně, on to chce jíkat, jo. Co? Aby ho chytnul za nohu. Ty krávo jedna. On řekne hlavu, no, krávo, ty vole. Já už se poper ty do prdele, už mám čas. Jste vybochl oba dva na okně. Šupáci jedny český. Čelek. Ale navrý. To postoje. Teďka se koukejte na YouTube, jo.
Já palím ty na čili, palu širo, mora. Víš, že bych já palil, čigáro. Si klikně, mi kousej. Co skáš asi, Guinness? Damíro. Damíro, čigáro. Hej, Stando, oni mají ten, oni jsou na vlhky, oni ti daj. Jo. Že je robota, Markio. Víš? Markio. Dej mu ruku. Nebo. Je? No, Martina, kusně. Děkuji. Děkuji. Tak čardáš, jeď kvůli. Jo, no, tě čardá. Vy čardáš. A zkér to dá, napalíme silonka. Ale já mi je cigáru. Furt cigár. Já to na chodníkem. Jo, ani se... Hej, Masaryčku, nenatáčej, Bylinčáku. To je dokument. Tak Evša natočil, ne, jak měla mám to Erikson, mě natočil a mě písnička na pořad tam prostě. Dokumenty, ne, to se nejde. Ne. Když jsi za kamarádem, on se do mě Francouzách a ty